Slyšíte mě? Nebo, dobrý, super. Já dělám v Dáme jídlo a v tuhle chvíli se zabýváme hodně testováním v poslední době. Tak poslední rok. A dneska ráno jsme tady měli i workshop a já bych se chtěl zeptat, kdo tady ráno na tom workshopu nebyl. Nechte ty ruce nahoře a dejte ruku dolů jenom ty, kdo ještě kdo už jste testry nějak testovali. Dobře, kdo ještě jste ten testem nikdy netestoval? Vůbec, ever. A zároveň. Viděl jsem asi 10-15 lidí, tak možná aspoň pro ně by to mohlo být zajímavý nějaký způsob. Budeme se zajímat nějakým, nebo zabývat nějakým seznámením vůbec s netetestem. Předpokládám, že nějaký takovýhle schéma by nám mohlo zpovídat. No ale my nehledáme jenom jako obecně, když jsme se ptali, čím testovat, nebo když se kdokoliv ptá, čím testovat, tak hledá prostě něco, nějakou oběť, pomocí který bude testovat. Ta oběť by mohla vypadat teoreticky takhle, ale mnohem spíš budeme hledat nějakýho testra. Ale ne takovýhleho, vyukanýho, ale chceme automatizovaně testovat, čili budeme hledat něco takového spíš. Super, pojďme začít teda se seznamovat. Pojďme pozvat netetester na první rande. Kdo z vás nezná vůbec Composer? Super, jsem rád, že už konečně všichni znají Composer, když jsou na posobotě. Pomocí tohohle příkazu si nainstalujete netetester pro svůj projekt, balíček, cokoliv. A musíme začít s tím, že si připravíme vůbec nějaký prostředí, ve kterém můžeme testovat. To je něco, s čím jsem se postupně setkal, jakože nejsložitější, nebo taková největší, nejtěžší vstupní bariéra k tomu vůbec začít testovat. Zhruba takhle nějak vypadá většina složkové struktury v nete aplikaci. Důležitá je tam, že teďka přidáváme složku tests s nějakým souborem bootstrap.php, což je speciální bootstrap pro testy. Jestli máte zapnout nahrávání to videa. Jo. Tak. Tady v té složce budou umístěny všechny naše testy, ať už teda moje teďka, který tady budu nějakým způsobem v průběhu té přednášky ukazovat, nebo v případě vaší aplikace ty vaše. Samozřejmě si můžete zvolit složku jakoukoliv jinou, jenom tady to je poměrně takový standard, už poměrně používaný. Kde mám již? Tak, super. Takovýmhle způsobem jsem si připravil teďka ten Bootstrap PHP, je v něm hromada kódu, takového relativně složitýho, a projdeme si ho poměrně postupně. Na tomhle řádku, je to dobře čitelný, ještě otázka? To je prezentační mod. Ano, tohle je prezentační mod. Na začátku načteme autoloader, a vzhledem k tomu, že používáme Composer, tak můžeme načítat autoloader přímo z Composeru. A je tady hromada takového balastu, který mi se vlastně vůbec nelíbí. Ale důležitá z něj je hlavně tady ta řádka, kterou nastavíme prostředí pro samotný tester. Máme tady nějaké nastavení důležité pro soubory, pro testovací složku, teda pro temp složku. Máme tady nastavení pro tracy, když v appce nějakým způsobem logujete pomocí debugeru v tracy, tak tím způsobem se to objeví v té složce, kterou máte vlastně také nastavenou. A poslední věc, kterou si tady nastavuju, je nějaká metoda run. Není povinná, jediný co, tak já ji používám, nebo vím, že ji používáme i na projektech reálně, spouštění samotného test caseu. Dostaneme se k tomu později. Nicméně tady to je poměrně, jak říkám, mně se nelíbí tady ta část kódu a dá se jí poměrně hezky zbavit. Existuje... Existuje poměrně hezká knihovna od
Filipa, kdyby, jmenuje se Kdyby Extra, Tester Extras, a jsou v ní taková krásná třída Bootstrap. A obsahuje metodu setup, který předám aktuální složku z testy, a vlastně ona, když já si ji rozkliknu, tak všechen ten balast, který já jsem tam měl, tak obsahuje za mě, nemusím si to vůbec nějak nastavovat. A co umí navíc, a já to s oblibou přidávám při psaní testů v reální práci, je vytvoření robotloaderu. Nemusím pak při každý vlastně změně při novém souboru aktualizovat autoloader pro Composer. Nicméně tam vychytávka, kterou Filip dneska zmiňoval na workshopu, stačí do Composeru. Přidat autoload pomočka def, jestli se nemajde. To je stačí seznam složek, ne? Vlastně. Jo, to je stejný městně. Nemusíš jenom test, jo. Používá se základní, no, OK. Sembličuje test. Je a v tuhle chvíli už můžu vlastně tady to nějakým způsobem si smazat. A ve výsledku ten bootstrap pro ty testy je velmi jednoduchý. Takže bych nechtěl, můžu si smazat i tuhle tu metodu. Ten bootstrap vlastně má velmi podobnou funkci, jako bootstrap pro samotnou aplikaci nějakým způsobem nastavuje to prostředí, ve kterém to pak poběží, a teďka to máme připravený. No a tím můžeme vlastně přijít k prvnímu testu, který bude v našem souboru, který já tady budu ukazovat, bude se jmenovat pomlčka test, a důležitý je, že koncovka toho souboru není klasické PHP, ale PHPT, od slova test. Samotný tester, když mu zadáte celou složku test, že vnímá otestovat vlastně, nebo projít všechny ty skripty, tak skenuje ty soubory a jediné, které spouští jako testy a ve kterých hledá vůbec test case a podobné, jsou ty soubory, které končí na PHPT. Doporučuji si na to dávat pozor, stalo se nám, že jsme měli napsaný test, ale asi měsíc se nespouštěl, protože měl koncovku PHP a ne PHPT. Cože? Proto je Fjellet tak. Cože? Jasně. Tak. Martine, co to máš za to? Tady to? Na ten Git, to je Tower, je to pro Mac. Je to placený software a strašně snadno se v něm dělá vlastně všechno, co s Gitem jako potřebuji dělat, včetně rebaseů, včetně squashování. A vlastně já vůbec ani s Gitem pořádně neumím příkazový řádky a je to strašně super. Takže to nepotřebuji. První test bude velmi, velmi jednoduchý. Nebude tam vlastně vůbec tak složitýho. Mám tady nějakou vlastní službu, která jejíž úkol bude na základě předané adresy zjistit, v jakém městě se ta adresa vlastně nachází. Její implementace je poměrně naivní. Ale aspoň, že nám háže výjimku, že nám nevrátí nul na konci nebo něco podobného. No a jediné, co já vlastně v tom testu udělám, není tady nic víc, než require na ten bootstrap, na to prostředí, kterým se mi vlastně nastartuje a inicializuje ten samotný skript, to samotné prostředí, a pak nějaký aserty. To jsou takový pěkný zvířátka, který nám akorát zjistějí, jestli jsme dostali to, co jsme vlastně z té služby dostat chtěli. To znamená, v tomhle případě já chci zjistit, v jakém městě je adresa Křížová 9 Brno. No a očekávám, že pravděpodobně bude v Brně, a ne v Plzni, v Praze nebo v Ostravě. A to jsem tady vlastně přesně napsal. Těch asertů je několik, na té stránce tester.net.org jich je dohromady víc než 10 určitě.
A doporučuji si to spíš přečíst tam, nechci tady suplovat dokumentaci. Nicméně same a existuje tady velmi podobná metoda equal, kterou já osobně používám spíš jenom na porovnávání nějakých datových struktur. Funguje velmi podobně pro obyčejný skalární data, jako třeba pro stringy, čili porovnání na 3 rovníka, ne na 2, ale se jim dělá čistě trojrovníkové porovnání. No, děkuju. Jak takovýhle skript vlastně, nebo jak ten test spustit? Já jsem mluvil o tom, že můžeme spouštět vlastně ty testy nějak hromadně. No a v PHP Stormu je to strašně jednoduchý, stačí kliknout pravým tlačítkem a dát spustit. A teďka se mi tam neobjevil žádný fail, tak já můžu pro simulaci ukázat, jak to vypadá, když tam nějaký fail bude. Ne, Brno mazat nebudu. Teďka jsem tam zavedl chybu a zjistím, že vlastně Plzeň by se měla jako měla rovnat jako Praze. A proč? No na řádku 17 mám ulici Plzeňská v Praze a očekávám Prahu, ale dostal jsem Plzeň. No protože samozřejmě mám strašně naivní tady tu implementaci a Plzeň je na prvním místě. No tak to je přesně to, co jsem před chvilkou udělal, je, že to opravím tím, že to vrátím tam, kde to má být. Samozřejmě existují mnohem lepší metody, jak implementovat takovouhle službu, takovouhle třídu, ale pro ukázku nějakého základního prvního testu by to mohlo stačit. Dáme jídlo v praxi. Přesně tak. Na konci tady mám assert vlastně na výjimku. To může vypadat poměrně složitě, ale není to nic jiného, než že předávám nějaké statické metodě callback, ze kterého očekávám, že bude vyhozená nějaká výjimka. Jenom se zeptám, kdo z vás nikdy neviděl takovýhle zápis v PHP? Dva lidi. Tak to je nový, teďka nevím přesně, u který verze to je nový. Od 5.5, tak tady to vrátí string jako text, fully classified name, vlastně celý název, včetně namespaceů té třídy. Není potřeba sem psát nějaký takovýhle věci a přemýšlet, jaký vlastně namespace to je. Velmi jednoduše se to používá, i když potom třeba dělám nějaký refactoring. Ano, napodívá to vidět. No, jak už jsme koukali vlastně na, na ten resolver, tak ani tady nemám New York uvedený, nemám tady ani nějakou avenue město, a tudíž očekávám, že se mi vyhodí výjimka, protože to město vlastně neexistuje. Je nějaký dotaz k tomuhle tomu testu? Také k tomu prvnímu? Super, tak můžeme pokračovat. Samozřejmě můžeme psát i složitější testy, než jenom takhle jednoduchý. K tomu slouží, jak už jsem zmínil, třída test case v netetestu. A ta třída pouze vlastně vytváří a obaluje několik různých testů do takového jakoby balíčku. Typicky se může hodit třeba pro testování databáze, kterou mám připravenou je testovat integračně s databází. Tady to vypadá trošku složitěji a mám tady vlastně hromadu kódu. Opět začneme od začátku, kde máme nastavení toho prostředí, našeho bootstrapu. A pak tady máme definici třídy. Ta třída, jak už jsem říkal, je pouze nějakou obálkou nad tím, co chceme my testovat. Její výhoda je, že my si tam můžeme napsat hromadu veřejných metod, které začínají názvem test, a otestovat hromadu různých případů pro nějaký kousek našeho kódu. V tomhle případě testujeme službu User Registrator, která jako jedinou svoji závislost má kontext, ne database, a jediný co, tak vlastně vytváří nový uživatele podle e-mailu, nic víc. Ještě co dělá jako svou výhodu je, že validuje, jestli e-mail je opravdu e-mailem. No co já v takovém testu teda potřebuju, co chci vlastně zjistit je, jestli se mi to opravdu do té databáze nějakým způsobem zapíše.
Takže koukám, že v databázi máme na začátku 0 uživatelů, pak se tady snažím uživatele vložit a pak kontroluji, jestli tam je ten jeden a s tím e-mailem, který já jsem vlastně potřeboval, který jsem tam vkládal. No a kde jsem teďka vzal vlastně ten kontext, se kterým já tady nějakým způsobem pracuji? Ten jsem sebral tady v takový magický uvozovka protected metodě setup, kde si vlastně nastavuju pro celý ten test case vlastně to prostředí. To znamená, že já tady nějakým způsobem vytvářím veškeré ty závislosti, připravuju si tady v databázi tu tabulku a celý si nastavím to, co potřebuju pro tady tu otestování tady té funkčnosti, tady té služby. Je to strašně složitý, když se na to člověk podívá, ale není na tom nic tak jako magického, jenom musím vytvořit connection, nad database, nad SQLi, musím si vytvořit nějakou cache storage, nějakou structure, která ani nevím vlastně k čemu je dobrá. Ne, ten database nepoužívám, takže. A pak můžu teprve vytvořit vlastně ten kontext s těma závislostmi, který jsem tady nějakým způsobem dostal. No a na konci, abych neměl vlastně v té složce, ve které spouštím testy, nějaký balast a bordel, tak jednoduše smažu tu databázi, ten soubor SQLi. No a druhý test, který já v tomhle test case vlastně mám, je, že kontroluju, jestli se mi správně nevytvoří uživatel s e-mailem, který vlastně není ani vůbec e-mail. To znamená, musí být na začátku i na konci počet uživatelů 0. A když se pokusím toho uživatele zaregistrovat, tak mi musí vyhodit ta metoda výjimku, jak jsme viděli vlastně ty implementace. No. Já tady zakomentuju tady ten řádek na konci a teďka to zkusím spustit, jako jsme zkoušeli spustit tamto. No a teďka zjišťuju, že mi tady vlastně jako se nic nespustilo. Já totiž potřebuju, aby se mi ten test case, vlastně ta třída, od ní vytvořila instance a aby se mi na ní zavolala metoda run. Což přesně je ta funkce, kterou jsem si tady vytvářel v tomhle bootstrapu. Kde vlastně tu metodu run volám a předávám jí nějaký parametr. Díky tomu parametru jsem schopen velmi jednoduše potom volat jenom jednu konkrétní metodu test. Protože teďka, když spustím tady ten soubor, já to spustím ještě jinak. Není vidět? Bude vidět, až to pustíš. To bude vidět, určitě. Chci spustit tester nad složkou test a konkrétně nad tím souborem database. Martine, není vidět, když tak jenom, co tam píšeš. Napsal jsem tam tady to. Vidím tady, že vlastně tam proběhly dva testy a to jsou přesně ty dvě test metody, které tady mám. Nicméně, když bych napsal jenom tady tu třídu, tak to takhle fungovat nebude, protože jedná se vlastně pořád o jeden skript a musím mít tady nahoře takovýhle magický komentář, kde mám anotaci test case, která zajistí to, že tímhle tím vlastně říkám, že v tom skriptu mám nějakou třídu, nějaký test case, ve kterém mám metody. A každou tu metodu, která se jmenuje test, mám považovat za samostatný test. A díky tomu samotný test je spouští paralelně. Teďka, když to volání trošičku upravím, a budu tam chtít zavolat a otestovat vlastně jenom tady tu metodu, jenom tady ten test, tak přidám pouze třetí parametr, tady je to vlastně vidět, že chci volat jenom tuhle metodu. Tam musíš pouštět rovno ten test. Jo, jasně. Ještě to trošku zvětší toho okýkosti ukazují. Je vidět, jde příkost. Jo, tak. Vidím. V tuhletu chvíli to vlastně úplně není vidět, že se nám to podařilo. Já si tady zapnu debugger na tom prvním řádku a pustím to znova. Musíme stavit.
Já na tomhle projektu nejspíš nebudu mít správně nakonfigurovaný xdebug. No nevadí, v každém případě, věřte mi, věřte mi, že se pouští právě jenom tady ta metoda. Nepouští se tady ta. No ale v tuhletu chvíli mám vlastně napsaný poměrně složitý test na databázi, musel jsem si to tady strašně složitě nějakým způsobem psát, pak tady nějakým způsobem čistit, a to je poměrně ještě jako jednoduchá závislost. Mám vlastně, ta user registrátor služba má vlastně závislost jenom na tom kontextu, na té databázi, na ničem jiném. Teďka, když by závisela ještě na dalších dvou službách, který závisí zase ještě na něčem a ještě na něčem, tak vlastně ten setup bude strašně dlouhý. A musím to vzájemně zanořovat a dávat tam ty závislosti. No a tím se dostáváme k mokování, o kterém bude mluvit Hrach hnedka po mně. A já mokování považuji něco za takovou pseudoimplementaci, takovou vlastně jako náhradu něčeho, to, co tam vlastně nemusí vůbec být, nebo nejmi jedno, co tam vlastně. A to mám v dalším příkladu. Použiju mockery, ale většinu jejího vysvětlení nechám samozřejmě na Hrachovi. Já jsem si to nemohl odpustit, ani ten základní. I vlastně už hnedka od začátku vidím, že tam metoda, nebo ta třída sama o sobě je prázdnější, nemá vůbec metodu setup přetíženou, má akorát tu teardown, která vlastně čistí po doběhnutí toho testu celý to prostředí. A mám tady nějaký mockery close, to teďka vůbec vysvětlovat nebudu, nechám Markovi. A velmi jednoduše tady nějakým způsobem si definuju, co vlastně očekávám, že tady mám nějaký kontext a já tady vlastně neříkám nic jiného, ale hele, potřebuju nějaký objekt od tady té třídy, tak mi ho vytvoř. A neřeš vůbec to, aby byl implementovaný, prostě to už jako nepotřebuju. Já totiž chci testovat jenom user registrátor, já nechci testovat žádný jako věci související s tou databází. No a protože tady nemám použitý žádný assert a tester automaticky předpokládá, že správný test nějaký assert obsahuje, tak mu musím říct, aby to nekontroloval. Já tady mám napsaný dostatečně nějaký asserty, nějaký porovnání, nějaký očekávání už v rámci té mockery. A stejně vlastně, nebo velmi podobně vypadá jednoduše ten test v runtimech. Nemám tam tu závislost na té databázi, nemusím řešit to, abych tam měl nějakou databázovou strukturu. Už vlastně nepříjemný to bylo s tou databázovou strukturou předtím, protože jsem tam musel mít tu jednu tabulku, musel jsem ji tam nějakým způsobem dodat. A to ještě tady to byl poměrně jednoduchý příklad, kde jsme neměli žádný další závislosti a nějaký relace. No a... A poučet, jo, když to dopadne úplně zase správně. No, prošlo to. No. No, ale ještě budeme chtít, abychom, když my také můžeme spouštět jednotlivý skripty, tak abychom to mohli teda spouštět nějakým způsobem hromadně, všechny, celou tu složku, k tomu slouží takový jednoduchý příkaz. Má nějaký parametry, opět doporučuji podívat se do dokumentace, co který z nich dělá. Já se ještě k některým dneska dostanu. No a jakmile už to můžu pouštět takhle hromadně, tak to můžu propojit s nějakým automatickým testováním. My používáme Travis CI a vlastně velmi podobně to bude fungovat s jakýmkoliv jiným Jenkins a podobně, který používáte. Kdo tady používá Travis? A kdo používá ještě něco jiného? A co, jestli se můžu zeptat? Code builder. Jenkins code builder. Gizmo. OK, tak jo. Je to opravdu hodně další. Takže na výběr. No a podíváme se na soubor .travis.yaml, který je potřeba k tomu, aby se ty testy automatizovaně pouštěly na tom Travisu. A ten musí být v rootu toho repozitáře. A ještě poprosím Honzu, teda, jestli mi můžeme vzít mikrofon.
ten soubor vypadá velmi jednoduše. Jediné, co já tady vlastně musím říct, mimochodem Travis má k němu dokumentaci, co všechno tam jde nastavit. A PHP 7. A doporučuju podívat se i na další repozitáře, jako například na Nete, na Kdyby a podobně, kde jsou nějaké, co jsem tady soubory už nadefinovaný a inspirovat se. No a co já tady říkám? Já říkám, že chci testovat projekt, který je napsaný v jazyce PHP. Chci to verzovat vlastně, nebo chci to testovat vůči verzi 5.6. Tady můžu vyjmenovat klidně 5.3 až 5.7, jestli jsem teda dobře slyšel. 7. Okay. Výborně. A jde tam napsat i hybo. Pak tady další věc, kterou potřebuju, je Travis sám o sobě mi checkoutne, naklonuje to repo, všechny moje zdrojáky, ale já potřebuju tam mít ještě nějaké závislosti, typicky instalovaný přes Composer. No a protože Travis nemá tak často Composer aktualizované, já bych rád ten aktuální, protože některý featurey můžou být teprve až těch novějších verzí, tak si dám self-update. A pak teprve můžu nějakým způsobem instalovat veškeré závislosti, které mám v případě projektu ideálně ještě nainstalovaný a zalogovaný vlastně v Composer Log. Nepovinná konfigurace, kterou tady mám, je before script. A jediné, co tady vlastně mám, je, že se mi vypíše informace z toho testru, v jakém prostředí ty testy vlastně běží. Může se to hodit potom, když budete debugovat, jaké konkrétní vlastně nastavení tam máte a jestli tam je opravdu to nastavení, které chcete. K tomu slouží soubor tady ten PHP Ini Unix. K němu se dostanu hnedka záhy. Ten se vlastně používá i v tom komandu, který se má spustit pro ty testy. Těch komandů tady může být víc. Může tam být víc složek, například ve té složce test můžu mít unit testy, můžu tam mít zase nějaký akceptační, seleniový a můžu se mi spouštět samostatně. No a v podstatě tady to není nic jiného než ten rozšířený komand, který jsem ukazoval před chviličkou. Já tady říkám, že se má spustit ve 32 vláknech a že se má použít konfigurace tady z toho Ini souboru pro PHP. Protože ne, vždycky musí mít všechny vlastně knihovny nebo rozšíření pro PHP nainstalované přímo a nalinkované přímo do toho PHP, který na Travisu je. Typicky, kdybych si třeba v sekci install napsal instalaci nějakého dalšího doplňku, typicky PHP, Redis, který bych si chtěl kompilovat a podobně. Já jedinou, co tady v tuhle chvíli mám, je nastavení nějakého memory limitu, abych měl nějakým způsobem jistotu, že mi to na tom zrovna ty testy nepopadají. Typicky je vhodné tam nastavit nějaký limit, jako máte třeba na serveru. A samozřejmě time zónu, abych věděl, že na ty testy si můžu spolehnout, že běžej ve stejný time zóně, jako počítám. A vlastně nic jiného jako nepotřebuju. Jediné, co se mi pak může hodit a co bych vlastně asi potřeboval, je, jakmile tady ty soubory commitnu, všechno do toho repozitáře, předpokládejme na GitHub, tak jakým způsobem to s tím GitHubem propojím. Já tady někde otevřu svůj GitHub. A půjdu do nastavení toho mýho repozitáře a je tady kolonka Webhooks and Services. No a já, co tady můžu udělat, je, že přidám službu, chci přidat Travis, kliknu, zadám svoje heslo, který nefunguje. No tak. Česká klávesnice. Můj notebook, takže bys neměla být. Tak. No a vlastně jediný, co já už tady mám, tak je zaktivovat tu službu pod mým uživatelem s mým tokenem. A ten token? To vypadá spíš, že si já bych to měl heslo. To je dost možný. On to Travis umí zapnout přímo z konfigurace Travisu. Mám tady odkaz na Travis, tak jsem si na něj kliknul, on se mi tady po straně načet. Přihlásím se přes GitHub, doufám, že pořádku tentokrát. Tady máš dvoufázovou Já jsem se ho teďka dočasně vypnul
v zájmu rychlosti té prezentace. Tak, tak já to uvidím. Já jsem to tady viděl. Tady mám své repozitáře na GitHubu. A teďka tady v tom někde budu mít to chrono-demo. No a já to tady prostě zapnu. Nastavení bych měl někde mít, ale já bych ho už neměl vlastně potřebovat. Měl bych to mít nějakým způsobem spárovaný, předpokládám. Jo. Schválně zkusíme otestovat. OK. A kdy mi payload je sice na cestě, ale co dál? Stravu se mi nezpomíná. Jo, jo. Ty budem 5 minut čekat, jestli ti uvolní Borg. No, vzhledem k tomu, že ty změny z Travis YAML nemám stejně komitnutý, tak je mi to celkem jedno. Každopádně je to jenom párkrát kliknout a člověk to má vlastně propojený. A samozřejmě nezapomenou komitnout ty změny. Na tom Travisu pak je vidět každý pull request, každý merge do masteru, vlastně každý pull do masteru, jakýkoliv. Automaticky se vám pak testují testy, obzvlášť v týmu je to strašně super. Na pull requesty, ano. Když dělám review, tak první věc, která je, se podívám, díky tomu, že GitHub má skvělou integraci, nebo velmi dobrou integraci s Travisem, tak vidím, jestli testy prošly nebo ne. Jakmile neprošly, tak půl se nemerčne. Až na výjimky. Můžeš je specifikovat? Výjimky se blíže nespecifikují. Ne, máme třeba testy na externí služby, které prostě občas pěmou sami od sebe a my je neovlivníme, takže test. Ano, integrace s externí službou jsou vždycky problémový a pokud si je člověk dá do testu, což u některých služeb je opravdu záhodno, tak se musí počítat s tím, že ty testy můžou failnout a dívat se na ně. A nemůžeš si ty služby namokovat? Můžu si je namokovat, ale já potřebuji vědět, jestli mi fungují. A i to jejich mokování jako je dost nejistý, protože jakmile oni něco změnějí a nedají nám vědět, a začnou nám failovat testy, tak víme, jo, super, něco se změnilo. Samozřejmě na většinu jako věcí se to můžu namokovat. To je pravda. Ale jako na nějaký základní test to vždycky mít budu. Stejně tak jako můžu mít na všechno unit testy, ale stejně integrační testy chci mít, že jo. Můžeš si vlastně vytvořit opis testů, bylo by poznat. No, pokud nepoznáš, tak to ti nezávidím, ale... Já si taky nezávidím. Každopádně další informace a detaily jsou k dohledání na té webové stránce tester.net.org. Je tam vlastně popsaný všechny detaily, některý, který jsem tady zmiňoval, nebo všechny, který jsem tady zmiňoval, ještě něco navíc. Jsou tam více popsané ty anotace, o kterých jsem mluvil, například kvůli tomu test caseu. A jsou tam nástroje jako DOM query pro práci s domem a asertaci nějakého obsahu HTML-ka, XML-ka. A je tam file mod, který se hodí pro práci s nějakými soubory, který simuluje práci s nějakým souborem. K tomu mokování by možná potom zmínit ještě hra, který teďka někam zmizel. No a mi to přijde celkem jako skvělý, že vlastně můžu si velmi jednoduše napsat nějaký testy, které se mi automaticky buildujou na Travisu. No a přednáška je nazvaná Nezapomeňte na ochranu. No na ochranu samozřejmě před nějakýma nebezpečnýma breverkama. Především před bugama samozřejmě. Protože kdo nepíše testy, tak je samozřejmě na jakýkoliv bug víc náchylnej.
a s testama se většině bugů, velkých bugů, podaří vyhnout. Což je za mě všechno a já vás poprosím o otázky, jestli jsou případně na Slido, nebo jestli máte přímo takhle. PHP unit jsem používal, dlouho používal, ale v době, kdy jsem přecházel na tester, tak neuměl paralelní zpracování, což nevím, jestli umí teďka, jestli jsem dobře pochopil práci s conception, tak tam nějakým způsobem to se to umí paralelně spouštět, ale nevím, jakým způsobem. A hlavně netetester je opravdu jako jednoduchá knihovna, která splňuje to, co já potřebuju, a nepotřebuju mít obrovskou codebase vlastně toho PHP unitu, který umí určitě něco navíc, integruje se velmi pohodlně například se Seleniem, ale na to, co já potřebuju, typicky třeba na jednoduchý knihovny pro nete, tak tohle je úplně geniální řešení pro mě. Ještě nějaký dotaz? Tak je to s integrací PHP Store. PHP unit má výbornou integraci na spouštění testů. Má to vlastně nějakou integraci? Otázka na integraci s netetestrem a třeba NetBeans si předpokládá, nebo prostě obecně jde PHP Store. Jak jsem vlastně ukazoval, tak spustit samotný ten script, samotný test je jednoduchý. Je tam na to klávesová zkratka a podobně. Když to chceš spustit celkově, dá se nakonfigurovat automatické spouštění nějakého skriptu a spustí se ti v konzoli. Jasně, nevidíš z toho ty reporty hezký, fajn, ale jako zatím mi nikdy nechyběl, abych pravdu řekl. Mám to taky se ještě. A Patrik tam teďka dodělával ten cold coverage. Jo, to je pravda. Patrik dodělával cold coverage, který bude pak nějak analyzovatelný na nějaký Clover O, nebo jak se to jmenuje ta skutba? Ten právě storm to umí načíst a zobrazit i u souboru. Jo, samotný storm to umí. Jen to neumí dobře aktualizovat. Takže cold coverage umí tester dlouhodobě, ale teďka tam teště se tady někdo šlo. Třeba integrací v Jenkins a ještě nějaký dotazy? A NetBeans má vlastně podporu pro tester na týdny. No tak NetBeans, aby ne, že no. Dobře, zvedněte ruce, kdo používá NetBeans. To málo. A kdo používá PHP Storm? Dobře. A kdo používá něco jiného? Super, a co používáte? Idea. Prosím. Idea. No. IntelliJ Idea. Jo, IDEA. Jako obecnou Ultimate. Hej. Což je v podstatě PHP Storm. OK. A dál? Sublime. Sublime? Vim. Vim, jasně. O Sublimeu vím. Dobře, je to všechno? Nebo ještě nějaké dotazy od někoho? Dobře, tak díky.